Tak, tentokrát jsem tady se zrychlenou verzí výzkumu. Nejdříve jsem se podívala na slovo rytíř, ve které době se poprvé objevují rytíři. A bylo to 12. století, nebo spíše 10. století, ale v 12. až 13. století se to stalo velmi rozšířeným a stal se z toho šlechtický titul. Tak, teď se snažím najít, jak se odívaly dámy ve 12. až 13. století. Používám Google, protože je to takový nejrychlejší zdroj a snažím se najít různé designy. Problém je, že v podstatě nejste schopni dostat jakoukoliv reálnou fotku, kde by bylo vidět veškeré stínování a barvy. Všechno jsou to originální, dejme tomu linority nebo dřevority, kovority, cokoliv používali v té době na znázorňování obrázku. Takže je to černobílé. A hromada těch kostýmů byly hodně detailní, ty látky byly velmi okázalé a nebylo příliš snadné najít vhodnou předlohu. Nakonec jsem stále jsem se vracela mezi jednotlivými tady těmito obrázky a snažila se přijít na to, který z nich je kostým z 12. až 13. století. A tady je jeden ukázka. A všechno jsou to ale oděvy, dejme tomu královny a podobně. Což se taky úplně nehodilo. Tady jsem našla krásné porovnání, jak se odívali prostí lidé a šlechtici v době Velké Moravy. Vidíte, že jsou oba dva oblečení úplně stejně, akorát úprava byla ve vlasech, ve vousech, a dámy měly plášť a pánové měli ještě meč k tomu navíc. Tady se mi celkem líbil tady ten obrázek s tou paní, jak měla vlasy do copů. Tohle by se hodilo, když bychom dělali celou postavu. A pro náš účel my potřebujeme pouze obličej v podstatě a část ramen. Takže nakonec jsem se rozhodla, že použiju fotky, dejme tomu, z nějakých Renaissance fairs a podobně, kde jsou lidé oblečení v kostýmech té doby. A takže se snažím teď už dívat na kostýmy té doby a nakonec jsem usoudila, že v podstatě nepotřebujeme ani to 12. až 13. století, ale můžeme vzít cokoliv, co nějakým způsobem je historický kostým. A v podstatě použít fotografii už hotovou. Tak nakonec jsem se rozhodla pro jednu paní v historickém oděvu. Byla to pěkná fotka. Akorát, že se ta paní na té fotce dívala opačným směrem, takže jsem si to pak uložila, tu fotku, otočila ji a to je ona, akorát, že tady se dívá z čela. Já jsem si vybrala ten šikmý pohled. Tak, tady je předloha, kterou použijeme, akorát ji teda otočím, jak už jsem říkala, a můžeme začít malovat. Tak se uvidíme u příštího videa. Čau, čau.